skvrny černý. Já jsem si myslel, že byl butterfly, víš něco a to vůbec. Zastavil a to líbel není ořezávat. Normálně znám. Jo, a druhá věc je, já jsem tam přišel těšit. A teď to poletí furt, dívej. Touch and go. No se to neznám, no to tam je docela vysoko.
Jako z vody, je už skoro tak těžká jako lovička. To je nějaká lehká. Lovička má 14.